Na to je celá řada, na to je celá řada návodů. Každému trošku jinak můžeš poradit. Není to pro každého ta rada. Já osobně, já si myslím, že se člověk z vůli rodí. Jo? Myslím si, že dělali, co se dá spravit, ale jsou tady vzory na světě. Myslím si. Člověk pěstuje vůli, protože dostává rány osudové, životem, utrpení, bolest. A on díky těm ranám, jak pořád stává, tak pěstuje vůli. To je zákonitý proces. Vůle je podřízena vývoji. Vůle se zvyšuje. Vůle ne, že by upadala. Já se domnívám, že vůle roste populaci. Že dříve lidé byli daleko víc ovčí typ, než jsou dnes. Dneska jsou nezávislí a svobodní. Daleko víc než v minulosti. V minulosti byla populace svázaná státem, panovníkem, církví. Tisíce let to tak bylo. Lidi byli jak ovce, jak dobytek hnaný do války. V současné době je svoboda. To je předpoklad pro vůli. Pro rozvoj vůli je předpoklad samostatnost a svoboda. Aby ten člověk dostal ránu a vstal vlastní čin, vlastním úsilím. Mně to přijde naopak, že dřív ty lidé měli tu vůli silnější než no to si myslím, že právě ne. Myslím si, že dříve byli daleko víc vystaveni tlaku. Ten tlak je nutil podrobit se, protože museli přežít. Dneska máme blahobyt, to dřív nebylo. Takže oni byli spoutáni jednak bídou, nemocema. To je ubíjející panovník, krutý panovník, církev krutá. Já vím, že člověk je právě těmito vlivy pěstován. To byl jeden z těch vlivů, který pěstoval vůli. Ale naprosto rozhodující je svoboda pro jaksi, rozvoj vůle. Svoboda, jistý způsob zabezpečení, protože bez zabezpečení hmotného, jako aby si byla schopna přežít, aby si neměla obavy o budoucnost z hlediska hmotného, tak když takováto situace nastane a ta nastala v západní společnosti, tak může teprve začít růst vůle. Je tady svoboda a je tady blahobyt. Pak se lidi můžou věnovat svým zálibám, své cestě. Když předtím jsme byli vystaveni vlastně pořád nějakým vlivům, protože jsme museli přežít. Církev a vůbec násilí bylo rozsáhlé. To, co máme dneska, nic není. Proti minulosti nic. Mám dojem, že nastalo období jaksi, rozvoje vůle. Celý ten proces začal koncem Kali Jugy. Rozvoj vůle, lidské rozvoj, blahobytu, samostatnosti, svobody. A ty rány už jsme dostali, že? Takže ta duše se zoceluje těmi ranami, že? Těmi pády a neustálými vzestupy a pády. A to je, myslím, že to je taky jedna. Ovšem jinak vůle se dá pěstovat tím meditací. Všecko se dá vypěstovat meditací.